Nástroj orientace dveří doplňuje funkcionalitu Revitu, díky které je možné automaticky rozlišovat otevíravost dveří na pravé a levé. Zjištěná hodnota je následně zapsána do sdíleného textového parametru pravé nebo levé. V tomto případě se jedná o pravé dveře. Díky tomuto parametru je možné orientaci vypsat v popisce na výkresech, ale také i v klasickém výkazu dveří. Jak je možné vidět, nástroj orientace dveří nemá na kartě CC Tools AS vlastní ikonu. Je však součástí doplňku CC Tools. Aktivuje se v moment, kdy je do projektu načtena alespoň jedna rodina dveří obsahující sdílený textový parametr pravé nebo levé. Nutnou podmínkou pro funkčnost tohoto doplňku je, že dveře musí být ve výchozím nastavení v rodině nastaveny jako levé, otevřené do exteriéru. Dále musí obsahovat ovládací prvky na změnu orientace. Pro správnou funkčnost doplňku musí rodina dveří obsahovat následující 3 parametry. Za prvé je jím sdílený instanční parametr typu text s názvem pravé nebo levé. Dále je jím parametr rodiny typu text s názvem zkratka dveří levé a za třetí je jím parametr rodiny typu text s názvem zkratka dveří pravé. Pro rodinu, která tyto 3 parametry neobsahuje, nebude nástroj orientace dveří správně fungovat. Pro označení pravé či levé varianty dveří tak lze zapsat libovolný text, standardně užívaný jako L a P, ale také například DL a DP pro dvoukřídlé varianty dveří. Rovněž takto lze řešit i jazykovou mutaci, například z angličtiny na L a R.